Vážení a milí posluchači, pěkný a příjemný středeční podvečer vám přeji při poslechu dalšího zpravodajského pořadu Geopolitan a zdravím vás ze studia Berlín Svobodného rádia. Dnešní speciál je dvouhodinový, nabitý s aktuálními zprávami. A je rozdělen do dvou částí. První částí dnešního pořadu vás provedu já, tou druhou částí vás potom provede kolega Josef. Takže v prvním vysílacím bloku se budeme věnovat zprávám týkajících se zejména energetiky a ekonomiky. V druhé části pořadu potom přinese Josef aktuální zprávy týkající se konfliktu na Ukrajině. A zde jsou témata první části dnešního zpravodajského speciálu. Pokud je zaručena bezpečnost, je to podle něj v pořádku. Německý minister hospodářství Habeck se mění v přítele jaderné energetiky, ale pouze na Ukrajině. Spolková vláda vypíná Německo. Německo je jedinou zemí, která zcela ukončila výrobu elektřiny z jádra. Německo je válečnou stranou. Téměř 200 tanků pro Ukrajinu pochází právě z Německa. Macronův odpor k demokracii ho uvrhl do údolí hořkosti. Nedělní průzkum veřejného mínění ve Francii. Le Penová vítězí z 55%. Prevence je v rozporu se zákonem, říká Rada Evropy. Výbor Evropské unie chce uvolnit nelegální přistěhovalectví. Přibližně 2/3 Němců jsou proti ukončení jaderné energetiky. Robert Habeck říká, že ukončení jaderné energetiky je nezvratné. Nařízení Evropské unie o povinné renovaci domů a požadavky na ekologické vytápění. Evropská unie a zelení přivádějí majitele domů do finanční tísně. A Čína pokračuje v masivním snižování dolarových rezerv. Pokud je zaručena bezpečnost, je to podle něj v pořádku. Německý minister hospodářství Habeck se mění v přítele jaderné energetiky, ale pouze na Ukrajině. Ukrajina se bude v budoucnu držet jaderné energie. To řekl Habekovi během jeho návštěvy v zemi ukrajinský ministr energetiky Herman Haluštenko. Habek si myslí, že je to v pořádku, pokud bude zaručena bezpečnost. Němečtí ekosocialisté kolem Habeka, Berbokové a dalších německých vládních představitelů jsou považováni za intimní nepřátele jaderné energetiky. Kdyby záleželo na nich, německé jaderné elektrárny, nejmodernější a nejbezpečnější na planetě, by byly již dávno zavřeny. Sotva však tyto politické osobnosti překročily hranice Německa směrem do zahraničí, zbavili se údajného ekologického uvědomění, které rády přinášejí do okolního světa. No a podobně jako Habeck nedávno na Ukrajině dokonce zmutovali v přátele jaderné energie. Na Ukrajině se Habeck setkal s ukrajinským ministrem energetiky Hermanem Haluštenkem, který Habekovi řekl, že Ukrajina bude jadernou energii využívat i v budoucnu. Habeck minulé úterý ujistil německý zpravodajský kanál, že je to zcela v pořádku. Přímo řekl, Ukrajina se bude držet jaderné energie. To je naprosto jasné. A to je také v pořádku, pokud budou věci fungovat bezpečně. Jsou přece již postaveny. Samozřejmě měl na mysli jaderné elektrárny ukrajinské. Naproti tomu v Německu má být jaderná energetika definitivně ukončena 15. dubna.
Nejpozději v tento den mají být odstaveny poslední tři zbývající jaderné elektrárny – Izár 2, Neckarwestheim a Emsland. Důvodem jsou údajná bezpečnostní rizika spojená s využíváním jaderné energie. Německé reaktory jsou považovány za nejbezpečnější elektrárny na světě, na rozdíl od starobylých reaktorů na Ukrajině, které pocházejí ze sovětských dob. Jsou do značné míry totožné s reaktorem v Černobylu, který v roce 1986 způsobil dosud největší jadernou havárii. Na reaktorech, které jsou v současnosti v provozu na Ukrajině, byly provedeny pouze drobné úpravy. Habekovi je třeba připomenout, že Černobyl byl až do 26. dubna roku 1986 rovněž považován za bezpečný. Pár dní před tímto smutným výročím by se tedy Habek měl zamyslet nad volbou svých slov, než otevře svá ministerská ústa. Spolková vláda vypíná Německo. Německo je jedinou zemí, která zcela ukončila výrobu elektřiny z jádra. Německo je jedinou zemí na světě, která zcela vyřadila jadernou energii. Později stejný úděl čeká i energii z uhelných elektráren. Žádná jiná průmyslová země příkladu Německa nenásleduje. Cituji, odstavením posledních tří jaderných elektráren nejpozději do 15. dubna 2023 bude vyřazování jaderné energie v Německu ukončeno. To se uvádí na internetových stránkách Spolkového úřadu pro bezpečnost při ukládání jaderného odpadu. Spolková vláda tímto bude mít svůj úkol za sebou. Konec jaderné energetiky v Německu bude dosažen. A konec uhelné energetiky brzy bude taktéž následovat. Cituji, nejpozději do roku 2038 má být v Německu odstavena poslední uhelná elektrárna. To se též uvádí na internetových stránkách spolkové vlády. Německo je skutečně jedinou zemí na světě, která zcela ukončuje výrobu energie z uhlí a jádra. Žádná jiná země to nedělá, vysvětluje obchodní redaktor deníku Welt Daniel Wetzel. Ukrajina má obdržet převážně... jsem tady přeskočil... Co bude následovat? V mnoha zemích začíná renesance jaderné energetiky s ohledem na změnu cílů v oblasti dopravy a klimatu. Francie se svých jaderných elektráren v dohledné době nevzdá. No a v Číně se staví nové jaderné elektrárny. Vzhledem k této situaci měl ministr hospodářství a energetiky Robert Habeck vlastně tu drzost, že na Ukrajině prohlásil, že její jaderné elektrárny jsou v pořádku, protože tam jsou. Německo si toho všímá. Tady se zavírají nejmodernější, nejbezpečnější a nejefektivnější jaderné elektrárny na světě. Ale ty nebezpečné na Ukrajině, vzpomeňme na Černobyl, mají být jakože v pořádku. Ve skutečnosti byl k odstavení německých jaderných elektráren přidán další důvod, že by se mohly stát terčem ruských útoků. No a ty na Ukrajině snad ne? Zvláštní cesta Německa je pozoruhodná. Jde o historicky unikátní proces, kdy se jedna z kdysi nejvyspělejších průmyslových zemí sama demontuje. Německo se stává motorem deindustrializace Evropy. Čína a Amerika z toho budou krásně profitovat. Německo
je válečná strana. Téměř 200 tanků pro Ukrajinu pochází právě z Německa. Navzdory neustálým prohlášením berlínských trafikantů, že Německo není válečnou stranou, vědecká služba spolkové vlády již v březnu 2022 konstatovala, že Německo je válečnou stranou. Dodávka 200 tanků na Ukrajinu toto zjištění dále manifestuje. Váleční štváči a váleční štváči v řadách spolkové vlády nepřestávají Německo stále více zatahovat do války. Sice vždy hlásají údajnou vůli po míru a zdůrazňují, že Německo údajně není stranou války. Přesto jsou jejich slova označována i vlastními institucemi za tvrdé lži. Již v březnu 2022 vědecká služba spolkové vlády prohlásila, že Německo je válčící stranou. Výcvik cizích vojáků z válčících států na vlastním území činí zemi válčící stranou podle ustanovení mezinárodního práva. To je fakt. Dodávka německých bojových tanků dále manifestuje zjištění vědecké služby. Německo je zemí Evropské unie, která dodává Ukrajině nejvíce zbraní. Nejenže Německo přislíbilo a již dodalo Ukrajině 18 moderních bojových tanků Leopard 2A6, Německo rovněž přislíbilo dodat 178 technicky zastaralých tanků Leopard 1. Ukrajina má obdržet převážně technicky zastaralé bitevní tanky Leopard 2 A4 z hodnotových zemí západu. Z Polska 14, ze Švédska 10, z Norska a Kanady z každé země po 8, ze Španělska 6 a také Portugalsko a Finsko z každé země po 3 kusech. Chtějí modernizovat Zelenského tankovou armádu. Z ostrova přibude 14 tanků Challenger 2 a z USA 31 tanků M1 Abrams. Za předpokladu, že to Bidenova administrativa skutečně splní, protože ta se v současnosti snaží ze svého slibu nějak vykecat a vymanévrovat. S ani ne 300 tanků z hodnotového západu jich téměř 200 pochází právě z Německa. I to je ukazatel toho, že Německo je válečnou stranou. Do této války ho přivedli odpírači vojenské služby a ti, kteří byli ze služby propuštěni, což jsou velcí mluvkové v německé vládě. Macronův odpor k demokracii ho uvrhl do údolí hořkosti. Nedělní průzkum veřejného mínění ve Francii ukázal, Le Penová vítězí z 55%. Macron si nadále nechává protesty proti sobě zatloukat svou zbytou policií. To však nic nemění na tom, že Francouzi proti němu nadále demonstrují a stávky paralyzují část země. Na vině je sám Macron, aby prosadil svůj prestižní politický projekt důchodové reformy, použil při schvalování zákona obratnost a obešel národní shromáždění. Francouzům přitom tato podbízivost vadí více než samotné zvýšení věku odchodu do důchodu. Macronovi nedemokratické kroky se již dávno začaly projevovat nejen na ulicích, ale i v politickém mixu. Macron čelí několika peticím, které by mohly vést ke zvrácení jeho zákulisní politiky a zrušení důchodové reformy.
Hovoří se dokonce o Macronově odvolání z funkce. Masy lidí v ulicích již dlouho požadují Macronovo odstoupení. Tato nálada se odráží i v průzkumech veřejného mínění. Kdyby se francouzské prezidentské volby konaly nyní, Macron by šel ke dnu s velkou pompou. V přímém srovnání by Macron jasně prohrál s Marine Le Pen, která by získala 55% hlasů oproti jeho 45%, jak uvádí BFM TV. To je dramatická změna oproti volbám před rokem, kdy Macron zvítězil s 58,5% hlasů oproti 41,5% hlasů Le Penové. Podle šéfa institutu Elabe, který průzkum provedl, Le Penová postupuje ve všech kategoriích voličů a její postup ve veřejném mínění byl označen za velkolepý. Emmanuel Macron je u mnoha Francouzů hluboce nepopulární, a to i po jeho zvýšení věku odchodu do důchodu z 62 na 64 let, které vedlo k rozsáhlým protestům po celé zemi. Macron je navíc považován za arrogantního, odcizeného lidem a odtažitého. Tak a jdeme hned na další zprávu. Prevence je v rozporu se zákonem, říká Rada Evropy. Výbor Evropské unie chce uvolnit nelegální přistěhovalectví. Výbor Rady Evropy pro prevenci mučení ve své nové zprávě konstatuje, že mnoho zemí Evropské unie brání nelegálním přistěhovalcům ve vstupu na své území. To je podle Rady nezákonné. Nelegální přistěhovalectví do Evropské unie je na historicky nejvyšší úrovni. Stále více zemí Evropské unie posiluje ochranu svých národních hranic. Také proto, že zabezpečení vnějších hranic Evropské unie nemohou nebo by neměly zaručit orgány a instituce Evropské unie. Jedno je jisté. Evropská agentura pro ochranu hranic Frontex má stále tak málo personálu a materiálu, že účinná ochrana hranic prostě není možná. Proto panuje podezření, že by hranice neměly být zcela zabezpečeny, ale že by měly zůstat otevřené dveře pro nelegální přistěhovalectví. To je pozvánka pro obohacující se gengy převaděčů a jejich pomocníků, takzvaných pochybných námořních záchranářů. Současné rozhodnutí Výboru Rady Evropy pro prevenci mučení přesně zapadá do obrazu Evropské unie, která nechce zabránit nelegálnímu přistěhovalectví. Tento výbor ve své nekonečné moudrosti rozhodl, že opatření přijatá vládami jednotlivých členských států Evropské unie k zamezení nelegálního překračování hranic a nelegální imigrace jsou sama o sobě nelegální. Alespoň to tvrdí poslední zpráva tohoto výboru. Podle této zprávy se počet nelegálních pokusů o zastavení nelegálního přistěhovalectví v poslední době zvýšil. Policisté nebo pohraničníci migranty údajně byli, aby je přiměli vrátit se zpět. Při pokusech migrantů o překročení hranice údajně docházelo i k varovným výstřelům. Podle výboru jsou taková odmítnutí v rozporu s Evropskou úmluvou a vyzývá všechny země Rady Evropy, aby s tím jednoduše přestali. Podle Rady Evropy totiž existuje nedotknutelné právo na azyl
a to podle Rady Evropy umožňuje lidem nelegálně vstoupit do jakékoliv země s cílem požádat o azyl. Tak, přibližně 2/3 Němců jsou proti ukončení jaderné energetiky. Robert Habeck říká, že ukončení jaderné energetiky je nezvratné, autokratické, nedemokratické a totalitní. Plány německé spolkové vlády se realizují navzdory současnému stavu nouze a proti vůli většiny občanů. Habeck považuje pokračování jaderné energetiky za vyloučené. Je pobuřující, jak nedemokraticky jsou ignorovány názory většiny občanů. Proti odstavení jaderné energie je podle zpráv veřejnoprávní německé televize ARD přes 70% Němců. Většina všech Němců je proti zákazu nových aut s benzínovými a naftovými motory. Evropská unie však přesto tento zákon prosadila. Většina všech Němců je proti postupnému ukončení využívání jaderné energie. Zelenými řízená německá vláda však přesto spečetila konec jaderné energetiky. Robert Habeck to řekl jasně. Podle jeho názoru je ukončení jaderné energetiky nezvratné. V těchto dnech budou ze sítě vyhřazeny poslední 3 zbývající jaderné elektrárny. Jedná se o nejmodernější, nejbezpečnější a nejefektivnější jaderné reaktory na světě. Jak informoval německý mainstreamový deník Welt, podle průzkumu, který provedl Institut pro výzkum veřejného mínění YouGov na objednávku Deutsche Presse Agentur, jsou téměř 2/3 Němců proti plánovanému odstavení posledních jaderných elektráren v Německu. Pro pokračování provozu 3 zbývajících jaderných reaktorů po omezenou dobu se vyslovilo 32% respondentů. A dalších 33% je pro neomezené prodloužení doby provozu. Nařízení Evropské unie o povinné renovaci domů a požadavky na ekologická vytápění. Evropská unie a zelení přivádějí majitele domů do finanční tísně. Plány ministra hospodářství Roberta Habecka a požadavky Evropské unie na renovaci domů a bytů přivádějí miliony majitelů, zejména domů, do finanční tísně. Pro mnoho seniorů se vlastnictví vlastního domu jako zajištění na stáří stává nákladovou pastí. A je jen otázkou času, kdy takové tvrdé požadavky postihnou i majitele nemovitostí v České republice. Byli to především němečtí zelení a jejich spojenci v Evropském parlamentu, kteří se postarali o to, že Evropská unie přijala své plány na povinnou renovaci domů. V odpovídajících úsecích budou muset miliony Evropanů renovovat své domy a byty způsobem šetrným ke klimatu a splňujícím normy stanovené Evropskou unií. K tomu se přidávají ekologické plány ministerstva hospodářství a energetiky Roberta Habecka, podle nichž se mají renovovat topné systémy. Pro miliony Evropanů, kteří celý život otrocky spláceli hypotéku na svou nemovitost, aby jejich rodina měla dostatek prostoru a byla zajištěna na stáří, se celoživotní investice stává hořkou, nákladovou, velmi drahou pastí. Místo toho,
aby člověk ve stáří nemusel platit nájem a užíval si důchodu v naději, že nemovitost později odkáže svým dětem a vnukům, přichází lavina nákladů, protože požadavky Evropské unie na renovaci šetrnou ke klimatu jsou pro miliony seniorů v Evropě naprosto nedostupné. Sotva splatí hypotéku, musí opět vynaložit spoustu peněz. Senioři však již většinou nemohou získat půjčku nebo hypotéku, protože se nedožijí dostatečně dlouhého věku na to, aby ji splatili. Zbývá prodej nemovitosti a tím i konec celoživotního snu, pro který otročili desítky let. A to se netýká jen seniorů. Mnozí majitelé nemovitostí a také společenství vlastníků se potýkají s neřešitelnými problémy, protože energeticky úsporné rekonstrukce někdy stojí mnoho set tisíc eur. To ukázal i průzkum mezi sdruženími vlastníků. Informoval o tom německý mainstreamový deník Die Welt. Cituji: průzkum, který provedlo sdružení správců nemovitostí v Německu se zkratkou VDIV mezi svými 3600 členskými společnostmi, ukázal, že v 96% případů nestačí rezervy na účtech nemovitostí na komplexní renovaci daných budov za účelem energetické účinnosti. Ředitel sdružení VDIV Martin Kassler vysvětluje: VDIV je sdružení, které se zabývá energetickými úsporami. Cituji: výsledky jsou alarmující. V době rostoucích úrokových sazeb a vysoké inflace přicházejí plány spolkové vlády na renovaci v nevhodnou dobu. Existuje vážné nebezpečí, že majitelé domů nebudou schopni získat finanční prostředky. Konečným výsledkem může být nouzový prodej dlouho očekávaného majetku. Čína pokračuje v masivním snižování dolarových rezerv. Čína pokračuje ve snižování svých dolarových rezerv. Není to jen z geopolitických důvodů. Ztrácí dolar své postavení světové rezervní měny? Čína se nadále masivně zbavuje amerických státních dluhopisů. Podle údajů amerického ministerstva financí klesla hodnota státních dluhopisů v držení čínských věřitelů v únoru na 850 miliard dolarů. Klesající trend tak zůstává zachován. Čínská držba dosáhla na konci února nejnižší úrovně za posledních 13 let. Finanční experti to přičítají mimo jiné tomu, že výnos desetiletých amerických cenných papírů, důležitého měřítka pro úrokové sazby ve světě, mezi tím vzrostl na více než 4%. Výprodej a následný pokles cen dluhopisů zneklidnil některé čínské investory, kteří se proto připojili k prodejnímu trendu, aby zabránili dalším ztrátám. Je přirozené, že čínské instituce snižují držbu amerických vládních dluhopisů, aby optimalizovali své investice. To uvedl pro Global Times čínský finanční analytik Chao Ching-ming. No a v důsledku nedávné bankovní krize, která vedla k očekávání méně restriktivní úrokové politiky amerického federálního rezervního systému, FED, ceny desetiletých dluhopisů již prudce vzrostly. Klesající trend čínských dolarových rezerv se tím však pravděpodobně nezastaví. Důležitou roli totiž sehrály i geopolitické faktory.
Od ruské invaze by byl odklon od amerických státních dluhopisů pochopitelnou reakcí na politický vývoj, řekl Nikkei, stratég z jednoho z nejvýznamnějších amerických správců aktiv. Zájmem Číny je podle něj zachovat si finanční nezávislost. Po zahájení války v únoru 2022 USA mimo jiné omezily přístup Moskvy k dolaru a zmrazily ruské devizové rezervy. Snížení držby amerických státních dluhopisů snižuje riziko podobných sankcí vůči Pekingu. Na nejvyšší úrovni, tedy podzim 2013, drželi čínští držitelé včetně centrální banky PBOC v amerických státních dluhopisech 1,3 biliony dolarů, což z nich po mnoho let činilo největšího věřitele Spojených států. V současné době říše středu stále více diverzifikuje své měnové rezervy. Podíl dolaru se snižuje. Zároveň výrazně rostou zlaté rezervy. Dovoz zlata do Číny se v loňském roce zvýšil přibližně o 60%. Oficiální zlaté rezervy čínské centrální banky prolomily na konci roku 2022 hranici 2000 tun a jen ve čtvrtém čtvrtletí se zvýšily přibližně o 5%. No a my jsme o tom informovali v dlouhé a obsáhlé zprávě minulý týden. Mezitím by se neměla čísla příliš interpretovat. Ekonomové Fedu Berthaud a Judson předpokládají, že za poklesem o 174 miliard dolarů v roce 2022 stály zhruba ze dvou třetin devalvační efekty. Každý dlouhodobý investor do amerických státních dluhopisů utrpěl v roce 2022 významné ztráty z ocenění. Klesající držba navíc nemusí nutně znamenat, že došlo k přímému odprodeji obrovského množství dolarových dluhopisů. Část z nich je pravděpodobně způsobena tím, že úročené cenné papíry byly splatné a nebyly reinvestovány. V opačném případě by se cena desetiletých dluhopisů v poslední době pravděpodobně dostala pod ještě větší tlak. Celkové devizové rezervy Číny činily v únoru 3,13 bilionu dolarů, což je o něco více než zářijové minimum 3,03 bilionu dolarů. Odhaduje se, že 60% z nich je stále pravděpodobně uloženo v aktivech denominovaných v amerických dolarech. Zdá se tedy, že čínský výprodej dolarových dluhopisů teprve začal. Stejně tak je globalizace juanu teprve na začátku. Přestože si Čína zjevně snaží snížit svou závislost na dolaru, dosáhla zatím jen omezeného pokroku v globalizaci své národní měny, která je důležitým milníkem na cestě k tomuto cíli. Údaje globálního platebního systému SWIFT ukazují, že v lednu 2023 bylo juan použito pouze v 1,91% globálních transakcí, což je o něco méně než ještě o rok dříve. Přestože je Čína největší světovou ekonomikou podle parity kupní síly před USA, její měna pouze pátou největší platební měnou na světě, pouze třetí největší měnou v obchodě a pouze pátou největší rezervní měnou. V tomto kontextu je energetická spolupráce se Saudskou Arábií velkým krokem. V jejím rámci chtějí oba státy vypořádat čínský dovoz ropy v juanech namísto dolaru. Rozpětí čínské měny se tak pravděpodobně zvýší, ale ne tolik, jak by se někteří finanční pozorovatelé mohli domnívat. Navzdory stále většímu otevírání domácích finančních trhů není čínský trh s dluhopisy stále zdaleka tak rozvinutý jako v USA a juan stále není volně obchodovatelný.
Pokud by čínská měna ve střednědobém horizontu vytlačila dolar jako světovou rezervní měnu, mělo by to pravděpodobně dramatické důsledky. Bývalá náměstkyně ministra financí USA pro veřejné záležitosti Monika Crowleyová varovala před katastrofálními důsledky, pokud americký dolar ztratí status světové rezervní měny. To by znamenalo konec amerického dolaru, řekla v rozhovoru pro Fox News a předpověděla úplnou implozi globálního ekonomického systému. Pokud by se rozvíjející se trhy odvrátily od amerického dolaru a místo toho se obrátily k čínskému juanu, v důsledku čehož by dolar přestal být dominantní měnou, Crowleyová vidí, že na svět přijde velká hospodářská krize a hyperinflace. Cituji, pak by došlo k úplné implozi globálního ekonomického systému, ale zcela jistě i amerického ekonomického systému. A pokud by k tomu došlo, čekala by nás nebetyčná inflace, inflace jako za Výmarské republiky. Pokud si myslíte, že inflace je teď špatná, počkejte a uvidíte. Tak, vážení a milí posluchači, to byly zprávy prvního vysílacího bloku. Nyní nastal čas na hudební přestávku, po které Josef přinese zprávy týkající se nejnovějšího vývoje konfliktu na Ukrajině. No a po přestávce se s vámi těší samozřejmě naslyšenou. Já se omlouvám posluchačům, protože mám trošičku omezený schopnosti mluvení, tak snad to bylo srozumitelné. Já myslím, že v pátek už to bude lepší. Takže nyní si dáme přestávku hudební a po ní budeme pokračovat v dalších zprávách. Vítám vás po přestávce u druhé části dnešního zpravodajského pořadu Geopolitán. V tomto vysílacím bloku přináší mimo jiné aktuální zprávy posledních událostí týkajících se konfliktu na Ukrajině. Upozorňuji, že veškeré zprávy jsou ozdrojovány zahraničním zpravodajským mainstreamem. A zde jsou dnešní témata. Prezident Macron požaduje strategickou autonomii pro Evropu a opuštění amerického dolaru. Situační zpráva na Ukrajině. Prezident Zelenský trvá na domnělém osvobození Krymu. Ruská federace. 5 milionů uprchlíků z Donbasu. NATO vysílá ruským hranicím až 300 tisíc vojáků. Co mohou ruské ozbrojené síly udělat proti tankům NATO? Prezident Macron požaduje strategickou autonomii pro Evropu a opuštění amerického dolaru. Francouzský prezident během návštěvy Číny vznesl požadavky, které jsou poměrně pozoruhodné. Emmanuel Macron vznesl během třídenní návštěvy Číny pozoruhodné požadavky. Jak uvádí server Politico, Macron opakovaně zdůraznil, že je třeba, aby si Evropa vytvořila strategickou autonomii vůči dalším velkým mocenským blokům, Spojeným státům a Číně. Kontinent se navíc nesmí nechat zatáhnout do konfliktu ostatních, uvedl dále francouzský prezident. V této souvislosti se Macron nepřímo vyjádřil i ke konfliktu na Ukrajině. Evropa riskuje, že se dostane do krizí, které nejsou přímým konfliktem jejich zemí a které jí brání v rozvoji strategické autonomie, citoval Macrona server Politico. Evropa se musí stát nezávislou třetí velmocí vedle Spojených států a Číny. Prý řekl Macron během letu z Pekingu do jihočínské ekonomické metropole Kantonu. S odkazem na konflikt na Tajvanu Macron prý dále řekl.
Ukázalo se, že paradoxem je, že v panice věříme, že jsme pouze vazali Ameriky. Otázka, na kterou si my Evropané musíme odpovědět. Je v našem zájmu urychlit tajvanskou krizi? Nikoliv. Nejhorší by bylo myslet si, že my, Evropané, se musíme v této otázce stát vazali a nechat si poradit od americké agendy nebo čínské přehnané reakce. Závislost Evropy na Spojených státech se v poslední době výrazně zvýšila, zejména v oblasti energetiky a zbraní, uvedl dále Macron. Evropa proto podle něj musí aktivně podporovat vlastní obranný průmysl. Odklon od dolaru. Macronovy výroky o dolaru jsou pozoruhodné také proto, že kromě čistě ekonomických aspektů obsahují i geopolitické prvky. Francouzský prezident požaduje, aby Evropa snížila svou závislost na exterioralitě amerického dolaru. Výrazem, přátelé, exterioralita Macron odkazuje na politickou industrimentalizaci přední světové měny, tedy dolaru, a to ze strany americké vlády. Používání dolaru totiž umožňuje americké justici celosvětový přístup k účastníkům trhu a uvalování sankcí proti nim. Francouzský prezident Emmanuel Macron zjevně vidí nebezpečí eskalace mocenského boje mezi Amerikou a Čínou. Bez okolku vykresluje obraz Evropy, která se může mezi oběma bloky stále opotřebovávat. Cituji. Pokud bude napětí mezi oběma velmocemi narůstat, nemůžeme mít čas ani prostředky na financování naší strategické autonomie a staneme se vazali. Dále Macrona takto cituje server Politico. V současné době několik velkých zemí snižuje závislost svých ekonomik na světové rezervní měně Spojených států, tedy dolaru. K tomuto trendu, který původně iniciovali Rusko a Čína, se stále častěji připojují země, které chtějí ochránit své obchodní operace před případnými sankcemi ze strany USA. Naposledy Brazílie a Čína oznámili, že budou svůj oboustranný obchod provádět ve dvou národních měnách a nikoliv již v dolarech. Politika dedolarizace byla přímou reakcí na nátlakovou kampaň Bidenovy administrativy proti Číně, jejíž základem je obchodní válka zahájená v roce 2018 a která se nyní rozšířila i na další oblasti, jako je například diplomacie, špičkové technologie a armáda. Pojďme si říct, že jsme v džungli. Francouzský prezident Emmanuel Macron již loni v listopadu varoval před eskalací napětí mezi Spojenými státy a Čínou. Na summitu APEC v Bangkoku dále řekl: jsme v džungli a jsou tam dva velcí sloni, kteří jsou stále nervóznější. Pokud budou velmi nervózní a začnou válku, bude to pro zbytek džungle obrovský problém. Potřebujeme spolupráci mnoha dalších zvířat. Tygrů, opic a tak dále. Francouzský prezident Macron dále pokračoval. Jste na straně Spojených států nebo na straně Číny? Protože v současné době se stále více lidí domnívá, že na světě existují dva bloky. To je velký omyl a i to se v případě USA a Číny může dít. Potřebujeme jeden globální řád. Paříž kritiku ovšem odmítá. Mluvčí Elizejského paláce kritiku výroku odmítá a to je potřeba zdůraznit. Prezident Macron často říká, že Francie není stejně vzdálená od Spojených států a Číny. Uvedli
toto úterý. Spojené státy jsou naším spojencem. Sdílíme spojené hodnoty. Čína je naopak partnerem, konkurentem i systémovým soupeřem, s ním chtějí vytvořit společnou agendu ke snížení napětí a řešení globálních problémů, uvedla například mluvčí. Francie rovněž podporuje zachování státu quo v otázce Tajvanu. Macron čínskému vůdci Xi Jinpingovi jasně řekl, že otázka Tajvanu musí být vyřešena prostřednictvím dialogu. Situační zpráva Ukrajina. Ukrajinský prezident Volodymyr Zelenský trvá na domnělém osvobození Krymu. Prezident Volodymyr Zelenský znovu vysvětlil, proč se odmítá vzdát Krymu. Kromě toho se zřejmě opět objevily americké vojenské tajnosti týkající se Ukrajiny. Prezident Zelenský označil osvobození černomorského poloostrova Krym od ruské okupace za nemající alternativu. Svět by to měl vědět, Zelenský uvedl dále ve zprávě, která byla v pátek večer rozeslána na Twitteru, a to, že respekt a pořádek se do mezinárodních vztahů vrátí pouze tehdy, když se na Krym vrátí ukrajinská vlajka. Pod ruskou vlajkou se naopak v současnosti šíří represe, vraždění, válka a zlo, uvedl dále prezident Zelenský ve videu, které bylo rovněž zveřejněno právě ten večer. Mezitím se podle médií na síti opět objevila americká vojenská tajemství na Ukrajině. Prezident Zelenský: deokupace Krymu nemá alternativu. Deokupace Krymu, jak říká prezident Zelenský, nemá alternativu nejen pro Ukrajinu, ale pro celý svět. Jsem o tom přesvědčen, řekl Zelenský na videozáznamu ze setkání s muslimskými vojáky, včetně zástupců krymských Tatarů. Příležitostí bylo přerušení ramadánového půstu. Podobně jako si Ukrajina váží územní celistvosti jiných států, požaduje také respektování své suverenity, řekl Zelenský s odkazem na návrh brazilského prezidenta Luise Inácia Lula da Silvy, že by Kyjev se mohl vzdát Krymu za mír s Moskvou. Celý náš východ, jih, všechny naše komunity, všichni naši lidé si stejně zaslouží žít především svobodně, řekl Zelenský. Mnoho krymských Tatarů opustilo poloostrov ze strachu před politickým pronásledováním. Mnoho příslušníků muslimské menšiny však je stále v ruské vazbě. Na Krymu žije, a to je potřeba si říci, také početná komunita Tatarů, kteří se s ruskými úřady smířili. Prezident Zelenský zdůraznil, že svět bude opět žít v míru a klidu teprve tehdy, až bude ruská agrese poražena a Krym se vrátí Ukrajině. Ruská federace anektovala Krym v roce 2014 po pádu ukrajinského prezidenta Viktora Janukoviče. Jaderná mocnost reagovala na plány Ukrajiny získat poloostrov zpět s hrozbou, že použije všechny dostupné prostředky, aby zabránila opětnému dobytí krymského území. Blinken vylučuje jednání mezi Kyjevem a Moskvou. Americký minister zahraničí Antony Blinken v současné době vylučuje jednání o příměří mezi Ukrajinou a Ruskem. Pro některé může být myšlenka příměří lákavá a já tomu rozumím, ale pokud by se to rovnalo prakticky ratifikaci ruského záboru značného ukrajinského území, pak to by právě byl nespravedlivý a trmalý mír, řekl Blinken novinám Funke Mediengruppe a francouzskému listu Quest France, a to řekl právě v sobotu. Rusko by mohlo přeskupit svá vojska a po určité době zaútočit, zdůvodnil svůj názor tento ministr. Rusko se musí dostat do bodu, kdy bude připraveno ke konstruktivnímu jednání. Cílem podle něj musí být spravedlivý
a trvalý mír. Ruské vedení dalo také nedávno najevo, že v současné době nevidí pro jednání žádný základ. Ze zpráv na internetu se objevila nová vojenská tajemství Spojených států. Podle zpráv médií se na síti objevily nové dokumenty obsahující vojenská tajemství Spojených států o Ukrajině, Číně a Blízkém východě. Podle zprávy deníku New York Times obsahovalo více než 100 utajovaných dokumentů, které byly v pátek zveřejněny na Twitteru a samozřejmě i jinde, a to informace o schopnostech protivzdušné obrany Ukrajiny. Dokumenty budili dojem, že pocházejí od amerických vojenských a zpravodajských služeb. Tak to napsal Wall Street Journal. Pentagon a zahraniční zpravodajská služba CIA záležitost začínají vyšetřovat. Již ve čtvrtek vyšlo ve známost podobné zveřejnění tajných dokumentů o přípravách Ukrajiny na ofenzivu proti Ruské federaci. Po těchto odhaleních se národní bezpečnostní kruhy zajímají o to, kolik dalších tajných informací uniklo, a snaží se najít právě tyto důležité informace. To napsal deník New York Times. Ukrajina plánuje obnovit vývoz elektřiny na západ. Po měsících ruské raketové palby Ukrajina plánuje obnovit vývoz elektřiny na západ. Ukrajinská energetická síť funguje již téměř 2 měsíce bez omezení spotřeby a s výkonovou rezervou, uvedl podle pátečního prohlášení ministr energetiky Herman Halušenko, ministr energetiky, tedy Ukrajiny. Tím by se zajistili další finanční zdroje na obnovu zničené a poškozené energetické infrastruktury. S evropskou energetickou sítí, ke které byla Ukrajina připojena krátce po začátku války, byl podle něj dohodnut vývoz maximálně 400 MW. Kolik to je ve skutečnosti, můžeme se jen domnívat. Skutečné množství totiž vývozu bude záviset na potřebách ukrajinských spotřebitelů, uvedl dále Halušenko. Dodávky elektrické energie našim spotřebitelům jsou nepochybnou prioritou. Navzdory ruské invazi před více než 13 měsíci Ukrajina od června do října, kdy začaly cílené ruské útoky na ukrajinské dodávky energie, vyvážela energii do sousední bývalé Sovětské republiky Moldavsko a samozřejmě do Evropské unie. V roce 2022 klesla výroba elektřiny na Ukrajině v důsledku ruského vpádu o více než 27%. V září byla mimo jiné zcela odstavena největší evropská jaderná elektrárna u Záporoží, která je od března pod ruskou kontrolou. Zprávy konkrétně tuto zprávu přinesla německá tisková agentura DPA. Pojďme dále. Rusko přijalo 5 milionů uprchlíků z Donbasu. Rusko tvrdí, že od začátku války na Ukrajině přijalo více než 5 milionů uprchlíků z východu sousední země. Informovala o tom agentura Reuters. Ruská federace tvrdí, že od začátku konfliktu na Ukrajině přijala více než 5 milionů uprchlíků z východu sousední země. Mezi těmi, kteří uprchli z Donbasu, je 730 tisíc dětí, uvedla minulé úterý na tiskové konferenci v Moskvě ruská zmocněnkyně pro práva dětí Maria Lvová-Belová. Do Ruska přišli se svými rodiči a nebo opatrovníky. Uvedla, že jí není znám jediný případ, kdyby dítě z východní Ukrajiny bylo odděleno od svých příbuzných a přidáno do náhradní rodiny. Rovněž odmítla obvinění z únosu dětí. Lvová-Belová reagovala na obvinění Mezinárodního trestního soudu IC, který 17. března vydal zatykač na ní a ruského prezidenta Vladimíra Putina.
Jde o obvinění z válečného zločinu, nezákonné deportace dětí z oblastí na Ukrajině okupovaných ruskými silami. Komisařka pro práva dětí uvedla, že obvinění jsou nepravdivá a nejasná. MTIS uvedl rovněž, že má informace o tom, že stovky dětí byly uneseny ze sirotčinců a dětských domovů v ruském obsazených oblastech Ukrajiny. Některé z těchto dětí prý byly dány k adopci do Ruska. Ruská federace tribunál neuznává, stejně jako Spojené státy a Čína. Lvová Belová dále uvádí, že vždy byl získán souhlas rodičů a dětí. Její komise vždy jedná v nejlepším zájmu dítěte. Pokud se u některých rodin vyskytnou konkrétní problémy, je podle ní připravena pomoci najít řešení. Právě tato komise pro práva dětí uvedla, že Doněck a Luhansk, tedy tyto republiky, požádali Ruskou federaci o přijetí civilistů, včetně sirotků a dětí, jejichž rodiče jsou nezvěstní. Dvě východoukrajinské oblasti, Doněck a Luhansk, společně tvoří průmyslový Donbas a jsou částečně pod kontrolou ruských vojsk. Pokud jde o obvinění tribunálu, komise uvedla, že není jasné, o co konkrétně se jedná a na čem jsou tato obvinění založena. Použití slovního spojení nezákonný odsun obyvatelstva, tedy dětí, v oficiálním prohlášení ICC vyvolává zmatek. Komise od ICC neobdržela žádné relevantní dokumenty. Ruská vojska přichází na Ukrajinu 24. února roku 2022. Moskevská vláda hovoří o speciální vojenské operaci, Ukrajina a Západ o nevyprovokované útočné válce. Od začátku války uprchly před ruským ostřelováním Ukrajiny miliony lidí, mnozí do soustředního Polska na západě a právě do Moldavské republiky, o které zde byla řeč, na východě Ukrajiny, kde proruští separatisté od roku 2014 bojují s ukrajinskou armádou, stále zuří prudké boje mezi ukrajinskými a ruskými jednotkami, a to právě uvádí agentura Reuters. NATO vysílá k ruským hranicím až 300 tisíc vojáků. V nadcházejících měsících plánuje NATO rozmístit na hranicích s Ruskem až 300 tisíc vojáků. Členské státy to však přijde velmi draho. V nadcházejících měsících NATO urychlí své úsilí o přezbrojení podél východní hranice aliance. Přitom musí přesvědčit své členské státy, aby přispěli vojáky výcvikem, lepší infrastrukturou a větším množstvím drahých zbraní, vybavením a zejména munice. Avšak vzhledem k tomu, že státy NATO se již obávají o své vlastní zásoby munice a že Ukrajina rovněž požaduje od spojenců více nábojů a zbraní, existuje zřejmé nebezpečí, že ne všichni členové NATO dostojí svým závazkům a zapojí se do nových aliančních plánů. Kdyby neexistoval hostitel, který by každému říkal, co má přivést, pak by každý přivezl čipsy, protože čipsy jsou levné a snadno dostupné. Cituje server Politico Jima Towsenda, bývalého vysokého úředníka amerického ministerstva obrany. Již v minulosti NATO kritizovalo příspěvky svých členů jako příliš přízemní. V současné době by se však nedostatek mohl stát pro alianci trvalým problémem, mimo jiné proto, že doplnění zásob uloupených pro válku na Ukrajině by mohl trvat dlouho. Vojenští představitelé NATO představí aktualizované regionální obranné plány letos na jaře, údajně. Oficiální představitelé totiž hovoří až o 300 tisících vojácích NATO potřebných k realizaci tohoto nového válečného modelu. První etapou by mohlo být asi
100 000 vojáků, kteří mohou být nasazeni během přibližně 10 dnů. Tito vojáci by mohli pocházet z Polska, Norska a pobaltských států, tedy Estonska, Lotyšska a Litvy. A takto to cituje Politico bývalého náměstka generálního tajemníka NATO Henricha Brause. Mohla by zahrnovat i mnohonárodní bojové skupiny, které aliance již rozmístila na svém východním křídle. Druhá skupina vojáků by pak tyto vojáky podpořila a mohla by být nasazena ze zemí, jako je například Německo, a to během 10 až 30 dnů. Tento proces by však mohl být obtížný. Některé ozbrojené síly budou muset zvýšit nábor branců. Mnoho členských států bude muset zvýšit své výdaje na obranu a všechny budou muset nakoupit více zbraní, munice a vybavení. Pojďme si říci, státy NATO jednoduše nejsou na válku připraveny. Dělostřelecký prapor potřebuje pro účely plánování vystřelit, řekněme, několik tisíc nábojů ročně, aby si udrželi svou výkonnostní úroveň. Cituje Politico Bena Hodgese, bývalého velitele US Army Europe. Tankový prapor musí zachovat cíle, reagovat na různé situace, prokazovat své schopnosti ve dne i v noci a zasahováním pohyblivých cílů. To vše podle něj představuje velkou výzvu. Hodges dále poukazuje na potřebu výcvikových prostorů a munice, stejně jako na udržování schopností armády, s tím, jak se v průběhu času mění personál. To samozřejmě vyžaduje čas a je to také nákladné. A to, jak říká, pouze za předpokladu, že země vůbec najdou firmy, které dokážou rychle vyrobit munici odpovídající kvality. Měli jsme tendenci vytvářet zásoby munice v záloze, které jsou prostě žalostně nedostatečné, říká Stacy Pettijohnová, ředitelka obranného programu Centra pro novou americkou bezpečnost. Myslím, že problémy, které mají naši spojenci v NATO, jsou ještě palčivější, protože mnozí z nich často spoléhali na USA jako na určitou zálohu. Generální tajemník NATO Jens Stoltenberg opakovaně uvedl, že spojenci v posledních měsících zvýšili výrobu a že aliance pracuje na nových požadavcích na zásoby munice. Na začátku března však přiznal samotný problém. Současná míra spotřeby v porovnání se současnou mírou výroby munice je absolutně neudržitelná. Jakmile budou vojenské plány na to dokončeny, budou země požádány, aby přispěli a případně poskytli vojáky, letadla, lodě a tanky pro různé části našich plánů. Zkouška pro NATO nastane letos v létě, kdy se představitelé 30 členských zemí aliance sejdou v Litvě. Ptáme se státu na základě toho, co jsme se dozvěděli z našich tří regionálních plánů, co potřebujeme, aby byly tyto plány proveditelné. Toto řekl serveru Politico vysoký představitel NATO, který o citlivém plánování hovořil pod podmínkou anonymity. Myslím, že nejtěžší je tyto věci obstarat. Pojďme dál. NATO v zátěžovém testu. Někteří spojenci již uznali, že k uspokojení potřeb NATO je zapojení mnohem více vyšších investic. Je zapotřebí vyšší rychlosti. Ať už jde o materiál, personál nebo infrastrukturu, v tomto legislativním období musí dojít ke skutečnému obratu, který pocítí vojáci, jinak jde veškerý obrat války stranou, řekl listu Bild am Sonntag plukovník André Wissner, šéf nezávislého sdružení Bundeswehru. Podle Wissnera nebyl Bundeswehr již na začátku války na Ukrajině plně akceschopný a připravený k obraně. V současné době plní přidělené úkoly, ale to není nic ve srovnání s čím budeme muset přispět.
NATO v budoucnosti. Mnohé další a řádné dodávky materiálu na Ukrajinu nám vytvořily další mezery v plánování. A přestože německá vláda disponuje tolik vychvalovaným modernizačním fondem ve výši 100 miliard eur, zdůrazní 100 miliard eur na modernizaci německé armády, nebyl z něj čerpán ani cent, a to uvedla minulý týden Eva Heglová, komisařka německého parlamentu pro obranu. Bundeswehr jednoduše má všeho příliš málo. V roce 2014 se vedoucí představitelé NATO zavázali, že během 10 let budou na Vilniusu muset hlavy států a vlád rozhodnout o novém cíli. O 2% se v současné době diskutuje jako o spodní hranici, a to uvedl vysoce postavený představitel NATO, ale naznačil, že 2% všem stačit nebudou. Zásadní otázkou je samozřejmě rovněž vyváženost příspěvků. Úředníci totiž předpokládají, že na východní hranici budou většinu jednotek vysoké připravenosti poskytovat evropští spojenci. To však znamená, že evropské státy by musely přispět svým dílem, zatímco Spojené státy se chtějí více obrátit na Čínu. NATO je uprostřed zátěžového testu, řekl Toussaint. Pojďme dál. Co mohou ruské ozbrojené síly udělat proti tankům NATO? Ruské ministerstvo obrany oznamuje nasazení speciálních protitankových jednotek. Mají být vyslány do míst, kde existuje podezření na použití nejmodernějších tanků předaných Kyjevu od NATO. Jaké metody a prostředky protitankové obrany mají ruské ozbrojené síly k dispozici? Ministerstvo obrany Ruské federace, pojďme si to říct, oznámilo vytvoření skupin pro boj se západními tanky. Rozkaz v tomto smyslu vydal náměstek ministra obrany Ruské federace Yunus Bek Yevkurov. Náčelník Centra vojenského výcviku ruských ozbrojených sil pro televizní kanál Zvězda uvedl, že hlavní správa vojenského výcviku vypracovává metodická doporučení a postupy pro jejich plnění, zatímco Centrum vojenského výcviku je realizuje. Jak Lin uvedl, respektive poznamenal, vytvoření těchto skupin je významnou státní systémovou prací. Začátkem dubna generální tajemník NATO Jens Stoltenberg prohlásil, že první tanky Leopard a Challenger jsou již na Ukrajině. Agentura TAS připomněla, že k počátku dubna Ukrajina obdrží pouze 19% všech tanků, které jí Západ slíbil. Z 293 slíbených tanků bylo Kyjevu přidáno 57, přičemž 43 strojů typu Leopard dodalo Německo, Dánsko, Nizozemsko, Polsko, Norsko a Portugalsko. Velká Británie podala 14 tanků Challenger 2. V analýze silných a slabých stránek tanků NATO portál Lenta RU poznamená, že americké M1A2 Abrams, britské Challenger 2 a německé Leopard 2 jsou vážnými bojovými stroji, tedy významnými. Jsou vybaveny moderními pozorovacími přístroji a systémy řízení palby a mají rovněž značné pancéřování a schopnost obecného přežití v průběhu války. Zároveň již byla poškozena pověst západních strojů. Jejich nasazení Tureckem v Sýrii se stalo pro tanky Leopard antireklamou. První zprávy o ztrátách se objevily již několik dní po oficiálním zahájení nasazení těchto strojů. Spojené státy zase za 2 roky války v Iráku ztratily přes 80 tanků Abrams. Americké tanky jsou navíc dražší než jejich německé protějšky, složitější na opravu a údržbu
a spotřebují výrazně více paliva. Britské tanky Challenger jsou výrazně pomalejší než americké a německé tanky a jsou také nejtěžší tanky v rámci NATO a jsou to právě tyto stroje, které v závislosti na konstrukci váží až 75 tun. Ne každý most takovou hmotnost vydrží. Válečný zpravodaj listu Komsomolská pravda Viktor Baranes rovněž uvedl mezi slabinami těchto německých tanků, tedy tanků Leopard, jejich velikost, která usnadňuje jejich skladování a možnost nasazení v boji. Kromě toho má jejich pancíř velmi slabá místa. Nejzranitelnější je korba vozidla, zatímco levá přední část věže je nejsilněji pancéřovaná, vysvětlil. Bloky mají podle něj slabý pancíř a mohou být zranitelné i staršími granátomety, zatímco zadní část může být prostřelena i děly bojových vozidel pěchoty. Pokud jde o britské tanky Challenger, Bernes poukázal na jejich nedostatečnou provozní bezpečnost, nedostatečnou zručnost při práci posádky a především na zastaralý systém řízení palby. Tanky předané Ukrajině NATO mají poměrně málo konstrukčních novinek a málo modifikací. Jejich tradičními slabými místy jsou střecha věže, motorový prostor a pásy. Konkrétní modely mají také svá specifická slabá místa. To vše naši specialisté dodržují, aby se proti nim ruská armáda mohla bezpečně bránit. Podle mého názoru právě na tom bylo založeno rozhodnutí vytvořit skupiny pro boj se západními tanky, řekl vojenský analytik Michail Unofirčenko. V reakci na rozhodnutí členských států NATO dodat tanky Ukrajině se ruský obranný průmysl chystá letos vyrobit přibližně 1500 obrněných vozidel, čímž ukazuje Západu silnou pancéřovou pěst. Zvýšený výroby domácích tanků je důležitým, nikoli však jediným úkolem pro ruské ozbrojené síly s ohledem na Ukrajinu a s ohledem na obranu proti tankům NATO na Ukrajině. Neméně důležité je zintenzivnění práce protitankových divizí na základě informací o slabých a silných stránkách západních strojů. To řekl právě Vasilij Kašin, vedoucí Centra komplexního evropského a mezinárodního výzkumu při Moskevské ekonomické škole. Dále pokračuje. Předpokládám, že skupiny vytvořené ministerstvem obrany pro boj se západními tanky budou tvořeny nejlépe vybavenými formacemi s nejmodernějšími protitankovými prostředky. Naše nejlepší protitankové jednotky budou vyslány tam, kde se předpokládá rozmístění nejmodernějších nepřátelských tanků. Kromě toho projdou dostatečným výcvikem v boji proti moderním tankům NATO s přihlédnutím k jejich konstrukci a operační taktice. Pokračuje dále. V současné době dostávají ukrajinské ozbrojené síly hned několik typů západních tanků. Některé z nich mohou být relativně zastaralé, jako například Leopard 2A4, jiné jsou poměrně moderní a lepší než cokoliv, co měl nepřítel předtím. Navíc některé z nich mohou být dokonale lepší než to, co naše síly používají na frontových liniích. Pokud se podíváte na silné stránky západních strojů, ty nejmodernější z nich překonávají sovětské modely z hlediska černího pancíře a jsou také vyrobeny s lepšími systémy zaměřování a řízení palby. Myslím, že tyto a další faktory byly zohledněny při vypracování nové taktiky našich protitankových skupin. Na druhou stranu se západní tanky dříve používaly hlavně na Blízkém východě. Tam terén umožňoval větší bojové vzdálenosti a proto se naplno projevily přednosti právě těchto strojů. Teprve v budoucnu zjistíme, jak se osvědčí na Ukrajině, uzavřel Kašin. Vedoucí Centra globálních studií a mezinárodních vztahů
Institutu pro aktuální mezinárodní problémy Diplomatické akademie Ruského ministerstva zahraničí Vadim Kozulin dále řekl. Ruské ministerstvo obrany považuje západní technologie za skutečnou hrozbu a podle mého názoru má zcela správný metodologický, v některých ohledech dokonce vědecký přístup. Předpokládám, že nové jednotky se stanou jakýmsi metodickým centrem pro studium a analýzu dostupných údajů o západních tancích a také pro shrnutí informací získaných praktickými prostředky. Pokud jde o prostředky boje proti západním tankům, myslím, že zde není třeba nic znovu vymýšlet. Nejúčinnější jsou dnes přenosné protitankové komplexy a drony, které umožňují údery zhora, které znamenají, že pancíř je slabší. Kromě toho je důležitá koordinace mezi útočnými jednotkami a průzkumem, který získává informace o umístění těchto objektů. Expert Centra analýz, strategií a technologií Sergej Dymisecev dále s odkazem na možné obranné prostředky proti tankům NATO poznamenal, že jsou vcelku univerzální a nezávislí na modelu tanku. Podle něj jsou nejúčinnějšími protitankovými prostředky miny a děrostřelectvo, které mohou útočit na tanky v době, kdy se nacházejí v místech rozmístění a na odstavených plochách. Dodal, kromě toho mají vysokou účinnost protitankové řízené střely, zejména odpalované ze vzduchu, a to bezpilotní letouny, pěchotní protitankové prostředky a konečně i samotné tanky. K zastavení ofenzívy, při níž jsou masově nasazeny tanky, je třeba použít všechny vyjmenované prostředky, které v rámci organizovaného obranného systému s využitím protitankových překážek. Jak již bylo několikrát oznámeno, ukrajinské ozbrojené síly prý připravují rozsáhlou ofenzívu proti ruským pozicím v záporožské a chersonské oblasti. Klíčovou roli v ní budou hrát tanky, které jsou již zhruba 100 let hlavním tahounem pozemních sil všech států. Ukrajinské vedení několikrát hovořilo o potřebě sformovat velké tankové formace sestávající ze stovek strojů. Právě proto pro boj s nimi se formují nové speciální jednotky ruské armády. Pojďme si rovněž říci v této souvislosti, že dnes informoval český mainstream, to znamená Seznam.cz například, o tom, že Spojené státy ukrajinské ofenzivě příliš nevěří. To by bylo v tomto bloku skutečně všechno. Pojďme si opět říci, co nás zaujalo. Někteří spojenci již uznali, že k uspokojení potřeb NATO je zapotřebí mnohem více investic. Je zapotřebí větší rychlosti, ať už jde o materiál, personál nebo infrastrukturu, a v tomto legislativním období musí dojít ke skutečnému obratu, který pocítí vojáci. Jinak jde právě tento obraz stranou. Toto nás samozřejmě zaujalo a pojďme se nad tímto zamyslet. Plukovník André Wistner, šéf nezávislého sdružení Bundeswehru, toto deklaroval. Vážení a milí posluchači, to je ode mě skutečně v této chvíli všechno a já se s vámi těším opět při zprávách Geopolitan naslyšenou. Mějte krásný den.